Naše nakladatelství má v České republice poměrně dlouhou tradici. Zakládalo se v roce 1993. Naše produkce se opírá o několik základních pilířů. Určitě bych na prvním místě zmínil naše komentáře, které se staly takovým standardem komentářové literatury vůbec v České republice. Máme určitě silnou sekci nebo oblast právnických učebnic, kde pokrýváme téměř všechny obory práva, které se vyučují na našich právnických fakultách. Určitě jsme hrdí na naše časopisy, které se pravidelně umísťují v anketě o nejlepší právnický časopis na prvním místě a v neposlední řadě bych rád jmenoval i monografie a příručky. Autoři našich knížek jsou v podstatě ti, kdo přispěli nejvíc k úspěchu a k oblibě našich produktů. Je to vždycky klíč najít správného autora na to správné téma. Proto se snažíme hledat vždycky ty největší odborníky v oboru, ať už to jsou soudci nejvyššího soudu, nejvyššího správního soudu nebo soudů všech úrovní. A současně se snažíme vnést do té naší produkce i pohled právní praxe. Proto jsou mezi nimi i advokáti, notáři a další právníci z ostatních oborů práva nebo z právní praxe. Pro nás byl přechod právnímu informačnímu systému logický krok. Museli jsme k tomu přidat tu nadstavbu, další přidanou hodnotu, další přidané informace a právě to funkčně propojit tak, aby jsme vytvořili systém, se kterým může právník jednoduše a rychle pracovat. Nabízíme řešení pro velkou právní kancelář i pro malého advokáta, pro úředníka ve státní správě i pro právníka malého i velkého podniku. Unikátnost našeho systému spočívá v tom, že za ním stojí právě ta bohatá produkce, ten bohatý program našeho nakladatelství. Takže všechny publikace jsou tam v plných textech. Nestane se, že by tam byla pouhá anotace nebo nějaká zkrácená verze. Uživatel má k dispozici přesně to samé, jako když drží v ruce knihu. Myslím si, že hledat v knize je určitě příjemné, ale pokud jde o komplexnost těch informací, tak určitě ten online nabízí víc možností, ať už je to pro linkování, možnost rychlejšího hledání. Člověk má najednou všechny ty související informace k dispozici. To v knize bohužel nejde.